Jeden z mála dochovaných snímků osady Ležáky na Chrudimsku před jejím zničením. Takto dříve vypadal zdejší mlýn při pohledu od nedalekých lomů. Členitý ráz krajiny okolo osady Ležáky z ní dělal idylicky vyhlížející místo. Nikdo netušil, že osudová souhra okolností toto místo promění v děsivé inferno. Dne 10. června byly vyhlazeny Lidice na Kladensku, i když jejich obyvatelé neměli se smrtí kata Čechů Heydricha nic společného. Rozhodnutí o likvidaci obce Lidice bylo v podstatě zlovůlně náhodné, spojení obyvatel s atentátem bylo jen záminkou a vycházelo z nevýznamného a neprokázaného podezření. Nikdo v té době ještě netušil, že hrůzu podobnou Lidicím nacisté rozpoutají i v osadě Ležáky. Nacisté nechali v místech Ležáků nevypálené jen dřevěné boudy a jiné stavby patřící k infrastruktuře zdejších lomů, kam před tragédií chodili ležáčtí muži pracovat. První z místních lomů byl v 90. letech 19. století otevřen v Dachově, nacházejícím se v těsném sousedství Ležáků v roce 1942 proslul jako lom Hluboká. V okolí postupně přibývaly další lomy. Dobývala se zde prostá tvrdá žula, z níž kameníci zhotovovali vlastníma rukama dlažební kostky, obrubníky, náhrobky a jiné produkty. K takovým lokalitám například patřil i známý lom Černík. Všechny tyto lokality se staly součástí ležácké tragédie. Lom Hluboká u Ležáků. Budova na snímku je dnes již neexistující strojovna lomu. V prvních dveřích vlevo byla ve dvojitém stropě ukryta stanice Libuše. Právě odtud vysílal rotmistr Jiří Potůček. Detailnější pohled na strojovnu kamenolomu Hluboká bratří Vaškových v Dachově, nedaleko osady Ležáky. Uvnitř v podkroví, nad levými vraty, obsluhoval radiostanici Libuše svobodník Jiří Potůček. Vysílačka Libuše, kterou během války Jiří Potůček obsluhoval, umožnila navazovat domácímu odboji spojení s Londýnem. Radiotelegrafista Jiří Potůček bydlel během svého působení v okolí Ležáků v domě číslo 58 v Miřeticích. Lom u Ležáků, který se pro malou osadu nakonec stal tragicky osudovým. Ráno 24. června 1942 vyjela z pardubické služebny gestapa kolona aut. Starostové Louky a Miřetic museli gestapu vydat policejní přihlášky obyvatel Ležáků, soupisy dobytka, parcelní protokoly. Kolem půl jedné byly Ležáky neprodyšně uzavřeny jednotkami SS, asi 500 mužů, a českým protektorátním četnictvem. Proběhla kontrola policejních přihlášek. Podle nich nacisté shromáždili všechny obyvatele, chybějící děti přivezla ze školy, případně od příbuzných eskorta. Unikátní snímek neznámého autora, který 24. června roku 1942 zachytil shromažďování Antonů nacistických ozbrojených sil a protektorátního četnictva na náměstí v Chrudimi ještě předtím, než vyrazili na obkličovací razii, která později spečetila osud obyvatel osady Ležáky. Před 5. hodinou odpolední Němci odvezli do pardubického zámečku 47 mužů, žen a dětí. Badatel Jaroslav Čvančara píše, zámeček v Pardubicích, místo utrpení mnoha lidí. Sem jsou převezeni občané Ležáků. Ve sklepních prostorách zámečku čekají na smrt až do večera. Na večer 24. června 1942 se sem v doprovodu šéfa pardubického gestapa SS Obersturmführera Gerharda Klage se dostavili z Prahy vládní rada SS Sturmbannführer Heinrich Berger a kriminální komisař SS Hauptsturmführer Willy Leimer. Organizací poprav byl pověřen Klagesův zástupce SS Hauptsturmführer vrchní kriminální rada Walter Lehne. Popravčí četu tvořili dobrovolníci 3. roty záložního policejního praporu Kolín. Témná kopka, ve které zadržení občané Ležáků čekali na kruté výslechy pardubického gestapa. Posléze byli zavražděni. Výslechová místnost pardubického gestapa na zámečku byla zároveň mučírnou, kde obyvatelé Ležáků před svou popravou prožívali slovy nepopsatelné utrpení, čemuž napovídají i dřevěné pryčny na podlaze, které si sem gestapáci dali patrně proto,
aby se nemuseli brodit krví a tělesnými tekutinami týraných osob. Snímek ukazuje po levé straně jámu opuštěného lomu. Právě tam nacisté shromáždili obyvatele ležáků předtím, než je odvezli pryč zavraždit. Všech 13 dětí odvezli ještě v noci do Prahy, kde vybrali sestry Jarmilu a Marii Štulíkovi za vhodné k poněmčení a poslali je do dětského domova v německém Puškau, dnešní Pastuchov, městečko po válce připadlo Polsku. Ostatních 11 ležáckých dětí našlo smrt 25. července v plynovém voze v polském Chelmnu, stejně jako již dříve 81 dětí z Lidic. Hromadná poprava v Pardubicích. Ještě téhož večera nacisté zavraždili nedaleko zámečku 34 obyvatel ležáků, 18 žen a 16 mužů. 7 osob z ležáků a dalších více než 40 spolupracovníků parašutistů zastřelili 25. června a 2. července 1942 na popravišti u zámečku v Pardubicích bylo za Heydrichiády zavražděno 194 vlastenců. Mezi nimi občané ležáků, pardubičtí spolupracovníci výsadku Silver i skupina 15 obyvatel z Červenokostelecka, kteří po ležácké tragédii ukrývali rotmistra Jiřího Potůčka se stanicí Libuše. Spodní díly rakví, ve kterých byla z popraviště odnášena těla zavražděných lidí z ležáků. Fragmenty lebečních kostí, které byly v roce 1945 nalezeny v místě popraviště na pardubickém zámečku. Všechny domy v ležákách nacisté vyplenili a poté zapálili. Domy hořely celou noc. Následující úpravy terénu zajišťovala jičínská stavební firma. Říká se, že o svatojánské noci mají zlé, temné a nečisté síly největší moc. Malá osada mezi Miřeticemi a Loukou na Chrudimsku je 24. června 1942 vyhlazena a vypálena odvetou za atentát na Reinharda Heydricha. Bezprostřední příčinou masakru však byla radiostanice Libuše paraskupiny Silver a ukrytá v lomu Hluboká a později ve mlýně v Ležákách. Záběr z vypálené osady Ležáky. Na rozdíl od Lidic je nacisté nesrovnali se zemí, ale nechali jako otřesné memento. Pohled na vypálené Ležáky. Směrem od mlýna vypadaly ohněm zničené Ležáky takto. Vypálený mlýn v Ležákách. Vypálené stavení v osadě Ležáky. Záběr na vypálené usedlosti v osadě Ležáky, zleva, Stanislava Hrdého, Marie Louvarové, domek Klapkových, Antonína Čecha a Karla Tomka. Na snímku zleva doprava a dolů, Josef Hrdý, Stanislav Hrdý, Aloisie Hrdá, Rozená Malínská, Marie Hrdá, byla zavražděna ve věku 12 let, Alois Mrkvička a Marie Mrkvičková, Rozená Louvarová, Antonín Louvar, Františka Louvarová, Marie Klapková, Rozená Doležalová, Vlasta Klapková, Stanislav Klapka, Antonín Čech, Vlasta Čechová a Marta Čechová. Zavražděna ve věku pouhých 15 let. Část vypálených trosek osady Ležáky. Pohled ve směru od Dachova. Snímek pořízený 14. června 1943, tedy necelý rok po tragédii. Pochmurná scenérie ohnivým živlem zničených stavení nedaleko ležáckého rybníka. Nedlouho před vyhlazením obce přestavěný dům číslo 23, v němž žili manželé Josef a Marie Boháčovi s rodinami svých dětí Břetislava a Františky. Čeněk Bureš, zeď Boháčových, patřil k nejbližším spolupracovníkům skupiny Silver A. Vypálené stavení občana Josefa Boháče v osadě Ležáky. Na snímku zleva doprava a dolů, Josef Boháč, Marie Boháčová, Rozená Kropáčková, Břetislav Boháč, Květoslava Boháčová, Rozená Soudková, Čeněk Bureš a Františka Burešová, Rozená Boháčová. Ležáky se po vypálení změnily v pustinu bez života. Ruiny vypálených domů v Ležákách. Takto kdysi vypadal domek, který obývala rodina Tomkova. Dílo zkázy. Na snímku jsou vidět zbytky domu Karla Tomka. Rodina Tomků. Na snímku zleva doprava a dolů, Karel Tomek starší, Karel Tomek mladší,
Růžena Tomková mladší, Břetislav Tomek a Růžena Tomková starší. Zbytky stavení Švandova mlýna. Spustošený mlýn v Ležákách. Na snímku směrem zleva doprava a pak dolů jsou zobrazeni další členové rodiny Švandů, Bohumil Švanda, Františka Švandová, Rozená Štulíková, manželka Jindřicha Švandy, Bohumila Švandová, zavražděna ve věku 2 let, a Emilie Švandová, která byla nacisty zbavena života ve 3 letech. Děti z Lidic a Ležáků byly podobně jako děti židovského původu deportovány k zavraždění do vyhlazovacích táborů v Polsku, mezi něž patřil i ten v Chelmnu. Tem z Lidic i Ležáků Němci připravili trýznivou smrt, když je otrávili a udusili v důsledku vystavení oxidu uhelnatému v přeplněných vozech při jejich převozu do hromadných hrobů v okolí Chelmna. Na snímku je vůz typu Magirus Deutz, nalezený poblíž vyhlazovacího tábora Chelmno, který se předělával na plynová auta. Požárem zničená cedule z ležáckého mlýna je nyní uložena v Chrudimském muzeu. Část vypálených trosek osady Ležáky. Pohled ve směru od Dachova. Snímek pořízený 14. června 1943. Tedy necelý rok po tragédii. Požárem zničená novostavba domku rodin Františka a Adolfa Sýkorových, číslo popisné 12. Na snímku směrem zleva doprava a pak dolů, skupinová fotografie rodiny Sýkorů, Adolf Sýkora, Emilie Sýkorová, Rozená Mondráčková, František Sýkora a Milada Sýkorová, Rozená Modráčková, Marie Sýkorová, Pavel Sýkora, zemřel ve věku 1 roku, Milada Sýkorová, zemřela ve věku 3 let, a Jiří Sýkora. Pochmurná scenerie ohnivým živlem zničených stavení nedaleko ležáckého rybníka. Šéf pardubického gestapa Gerhard Klages si scenerii krajiny okolo vypálených ležáků zamiloval natolik, že si nedaleko od nich nechal postavit chatu. Pohled na zkázu, kterou ležákům přineslo mstivé běsnění nacistických živlů. Na místě, kde stávala dřív jednotlivá stavení zničené osady, po válce lidé zhotovili pomníčky obsahující často nalezené fragmenty z již neexistujících usedlostí. Mlýn v Ležákách v letech první světové války. V popředí stojí jeho tehdejší majitelé Václav a Růžena Štulíkovi. Oba byli umučeni v koncentračním táboře. Václav Štulík s manželkou Růženou, která se za svobodna jmenovala Janoušková. Na snímku jsou zachyceni spolu se svými dětmi. Sestry Štulíkovi z Ležáků na poslední fotografii s maminkou. Vypálení vesnice nacisty přežili jako jediné, bez matky. Jejich otce Josefa Štulíka popravili němečtí nacisté v pardubickém zámečku několik dní po vypálení Ležáků. Také matka Marie Štulíková, která mimo jiné hrdině pomáhala radiotelegrafistovi Jiřímu Potůčkovi zajišťovat zázemí, se konce války nedožila. Po věznici pardubického gestapa ji čekala internace v malé pevnosti v Terezíně. Dne 11. listopadu 1942 byla převezena do koncentračního tábora Auschwitz-Birkenau II. Zemřela v lednu 1943. Bylo jí 22 let. Komparující koláž snímků, jak vypadaly sestry Štulíkovi, nahoře Marie, dole Jarmila Štulíková, v době odvlečení od rodiny z Ležáků na nucenou převýchovu a v čase jejich poválečného návratu do vlasti. Německá adoptivní rodina Pítelových. Jarmila strávila v dětském domově v Puskau téměř rok. Nesměla mluvit česky, pouze německy. 28. května 1943 putovala k místní rodině s falešným rodným listem jako německý sirotek Kamila Petel. Jarmila Štulíková po návratu do Československa z Německa, kde ji po válce vypátral kriminální inspektor Josef Ondráček. Vlevo Marie, vpravo Jarmila, sestry Štulíkovi, jediné z ležáckých dětí, které nacisté neusmrtili.
jsou určeny k poněmčení. Budou převychovány a pod nepravými jmény a falešnými doklady umístěny do německých rodin jako děti německého původu. Až v poválečném obtížném pátrání v Polsku a Německu budou nalezeny a v roce 1946 vráceny příbuzným. Na fotografii jsou se svým strýcem Václavem Pelikánem. Na snímku směrem zleva doprava a dolů Marie Dušková, Rozená Skalická, Květa Dušková, Antonín Skalický a Helena Skalická. Na Pardubicku začalo ještě před vypálením osady ležáky rozsáhlé zatýkání odbojářů. Ve spárech gestapa a SS skončily desítky spolupracovníků výsadku Silver a dne 21. června byl u bytu Krupkových gestapem překvapen příslušník výsadku Alfred Bartoš a po marném útěku si bere život. Tři dny na to byly vypáleny ležáky, kde se dříve ukrýval Jiří Potůček. Na snímku je vidět Burdychův statek, kde radiotelegrafista během gestapácké štvanice nalezl jeden ze svých posledních úkrytů. Místo úkrytu je na dobové fotografii označeno kroužkem. Gestapáci Antonína Burdycha mladšího a jeho ženu zastihli při práci na poli za jejich stavením. Ani po násilném výslechu mladého hospodáře se jim nepodařilo zjistit, kde se nachází parašutistův úkryt. Antonín Burdych využil chvilkové nepozornosti policistů a dal se na útěk ze svahu dolů směrem k lesu. Pronásledován střílejícími gestapáky střelbu na výzvu gestapa zahájili i opodál stojící četníci, padl zraněn několika ranami na spodním okraji blízkého lesa. Co asi běželo hlavou ukrytému Potůčkovi, který musel vše velmi dobře slyšet. Nakonec se gestapu podařilo polohu úkrytu určit. Záhadou však zůstal jeho vchod. Bytím přinutili Antonína Burdycha staršího, jeho manželka v té době patrně přebývala na Bohdašíně, aby jim ukázal přístupovou cestu na půdě. Když se gestapáci blížili ke vchodu v podlaze půdy, poklop se náhle otevřel a před nimi se objevil Jiří Potůček. Několikrát vystřelil z pistolí v obou rukou a vyskočil z půdního vikýře. Dlouhým skokem se ocitl zastavením a pod palbou gestapa i četníků vyrazil směrem k Žitnému poli, které jeho únik směrem k jihu velmi dobře krylo. Antonín Burdych, nejmladší syn hospodáře Skončin. Ve své rukopisné vzpomínce píše, v úterý jsem se vracel v pozdních odpoledních hodinách ze školy v Červeném Kostelci vzdálené 2 kilometry. Tehdy se učilo do 15. července, kdy teprve začínaly prázdniny. Cestou domů jsem se těšil na borůvkové knedlíky, borůvky jsem si den předtím nazbíral a poprosil maminku, aby mi je uvařila, protože jsem je měl nesmírně rád. Byl jsem asi 500 metrů od domova a cestu mi ještě dělil průchod lesem dlouhým 150 metrů, v tom jsem uslyšel rány, které mi připomínaly házení fošen z auta na zem. V zápětí ke mně přibíhal od Končin četník a křičel na mě, jestli jsem neviděl utíkat muže jen v kalhotách, košili a bosého. Odpověděl jsem, že ne, a byl jsem hrubě a sprostě odbit. Bylo mi divné, co se to děje. Když jsem posléze došel k lesu, utíkal mi již naproti bratr Vladimír, který celé to drama u nás zažil na vlastní oči a oznamoval mi, co se u nás stalo. Vůbec to moje 8letá hlava nechápala. Nikdy nezapomenu na tu cestu lesem, která byla zbrocena krví z tatínkových ran. Když jsme přicházeli k domovu, našli jsme před domem na zemi v křečích a srdečním záchvatu maminku, se kterou jsme už nikdy nemohli promluvit. Dům už byl prázdný. Antonín Burdych podlehl zraněním při převozu do Červeného Kostelce na zemědělském voze. Spolu s jeho ženou byl zatčen i jeho otec, zraněný během Potůčkova úniku z půdy. Nakrátko se pro oba vyděšené chlapce stala nadějí jejich babička, která se vrátila z Bohdašína, kde gestapo dopoledne zatklo její dceru a zetě, i ji ale brzy odvezlo policejní auto. Zdroj, web města Červený Kostelec. Na snímku rodina Burdychova, Milada Burdychová, vlevo, Antonín Burdych nejmladší, Vladimír Burdych a Antonín Burdych mladší. Jiří Potůček unikl. Neomylně mířil na Pardubicko, do kraje, který důvěrně znal. V osadě Pastviště u Řešetovy Lhoty mu jídlo a důležité improvizované obutí poskytli manželé Stolínovi.
Zajímavě vzpomínala na podobu Jiřího Potůčka Ludmila Stolínová, bývalá prodavačka látek. Byl moc hezký, vyšší, statnější postavy, opálený a měl krásné zdravé zuby. Měl na sobě pěknou hedvábnou proužkovanou košili, s krátkými rukávy a světle béžové kalhoty. I z jiných svědectví víme, že pumpky i z drahé vlněné látky fresko. Jak se píše ve studii Libora Pařízka v nově okomentovaném vydání Jelínkovy knihy Operace Silver a, ve které se Potůčkův neohrožený a rychlý útěk pokusil zrekonstruovat, pohyboval se Potůček dále po trase Studnice Dolsko-Běleč. Již večer 1. července byl spatřen u obce Stéblová před Pardubicemi. Následujícího rána se při hledání jednoho ze svých známých, který byl mezitím zatčen, obrátil v Rosicích nad Labem na nepravého člověka. Ten ho okamžitě udal na místní policejní stanici. O hodinu později byl Jiří Potůček zastřelen českým četníkem, když vyčerpaný zoufalým útěkem odpočíval pod stromem v dubovém hájku u Trnové u Pardubic. Tam, kde hledal záchranu, našel nakonec poslední člen výsadku Silver a poslední parašutista, který se podílel jako telegrafista na atentátu na Heydricha, svou smrt. Na snímku je Jiří Potůček během pobytu v Anglii v roce 1941. Interiér tajné místnosti na Burdychově statku, kde Jiří Potůček trávil jedny z posledních dnů svého života. Naprosto vyčerpaný a zoufalý Potůček si v lesíku mezi vesnicemi Trnová a Rosice nad Labem lehl na zem a okamžitě usnul. Tady ho 2. července 1942 krátce před 11:30 zastihla vyslaná dvoučlenná četnická hlídka. Strážmistr Karel Půlpán se k němu zezadu přiblížil a ze vzdálenosti 5 kroků vykřikl na spícího muže, ruce vzhůru. Parašutista se převalil na břicho a instinktivně sáhl do odloženého kabátu pro pistoli. V tom okamžiku četník Půlpán stiskl spoušť předem nabité a odjištěné pistole. Zasáhl Potůčka do temene hlavy. Muž byl na místě mrtev. Na snímku je strážmistr Karel Půlpán. Cedule vyrobená místními partizány upomínající na konci války ustupující Němce na existenci vyhlazených ležáků. Záběr na vztyčený kříž na improvizovaném pietním místě upomínající na existenci zničených ležáků. Lidé přicházejí při pietní tryzně k ležácké kalvárii. Poválečný záběr z roku 1945. Poválečný pomníček na místě, kde stával dům číslo 27, ve kterém žili rodiny Marie Duškové a Antonína Skalického. Pohled na prozatímní vybudované pietní místo v ležákách, které zde bylo zřízeno po válce. V první poválečné tryzně za vypálené ležáky v roce 1945 lidé zaplnili i okolní kopce. Sestry Štulíkovy, které jako jediné z dětí přežily vyhlazení osady ležáky, se pravidelně účastnily pietních tryzen v areálu památníku ležáky. Do památníku ležáky v rámci osvěty pravidelně mířily školní výpravy s dětmi. Fotografie z 60. let. Ležáky zůstávají věčnou připomínkou barbarského chování nacistů a hrdinství českých odbojářů během válečných let. Děkujeme všem našim věrným odběratelům. Budeme rádi za veškerou vaší podporu, sdílení či nový odběr. Nostalgie historie v pohledu.